nábřeží Josefa Grejcárka. To mi připomíná jednoho pana Grejcárka, který tady býval po Rybném. Ale o to vám řeknu za chviličku. Nazdar lidi, Jarka Broky. Krásnou příjemnou neděli, nikoli z Prahy, jak jsem vám slibovala, ale z Úval. Stala se mi bohužel taková nepříjemná záležitost s autem, tudíž vidíte tady, že mám ruksak na zádech, jo? Nevypravuju se dneska na vejlet, nevypravuju se ani do práce, musela jsem se vzít volno. O tom všem a o dalších informacích vám řeknu v dnešním denním vlogu. Tak, tady. Tady je lavička, tam se teď posadíme a budeme si chvíličku vyprávět, co se vlastně té Jarce Broky stalo. Čekajte, si tady sednu. Tak. Nejdu tady na vejlet, ale jdu na nákup do Penny, jo, protože se mámě řekla, hele, auto bude teď nějaký čas pryč, zítra ho dávám do tu kasu, do servisu, musela jsem ho nechat v Praze. Jo. A vám taky řeknu, co se s ním stalo. Ale tak ti skočím do Penny pro nějaký základní potraviny, protože tady týden nebudu a jo, nebudu to vystřihávat, ne. Ale to je takový překvapení pro vás. A nakoupím ti nějaký základní potraviny, ať nemusíš chodit k Vietnamcům, ať to máš prostě všechno v cajku. Tak, co se stalo s autem, přátelé? S autem se stala taková věc, že jsem v pátek večer jela z práce domů, zapal jsem si topení a foukalo mě z toho po celou dobu, i když teda jako indikace byla na optimální teplotě vody v autě, tak foukal mi z toho studený vzduch, no, vyloženě ledový vzduch. Já jsem si říkal, ježišmarja, tak to bude asi patrně v nepořádku nebo v prdeli rovnou. Takový ten trojkombinační přepínač, co tam je jako na teplotu, na ventilátor. Jo, a na přepínání toho větru, toho směru větru, kam to má foukat. A ono tohleto se nedá opravit jako jednotně, to se musí koupit celý ten panílek, který se do toho prostě zasune. A tím je vlastně oprava vyřešená. Jenomže ona ta oprava bude spočívat asi v termostatu, protože když jsem jela potom druhý den do práce, teda včera, jo, tak popojížděla jsem na křižovatkách, protože v Praze byl provoz celkem, jsem popojížděla na křižovatkách a najednou se teplota přechýlila prostě do bodu maxima a cítila jsem prostě takový jako divný, ne zvuky, jo, to ne, ale prostě takový divný čmuchson. Jo. Naštěstí jsem dojela do vozovny, zaparkovala jsem to hned za vrátnicí a otevřela jsem kapotu a zjistila jsem, že ve vyrovnávací nádobce není vůbec voda. Tudíž patrně je v nepořádku termostat, který se musí vyměnit. A jelikož tohleto by bylo na dlouhý lokte tady, a sama to dělat nebudu, prosím vás pěkně, já si tyhle ty věci nezařizuju sama, jo, nebo pravou, nejsem automechanička. Tak ke klukům, ke kterým jezdím, tak ty by mi zase odkázali, že musím přijet až za 3 týdny, protože jako mají spoustu práce. Tak já poslední dobou dávám auto na opravy do autorizovaného servisu, do tu kasu. Jo. Hele, sice mě to neopraví teď, ale jelikož auto nebudu potřebovat týden, tak je mi to úplně jedno, ať si to tam přeberou, ať to opraví, ať je to v cajku, kdyby to bylo třeba o 1000 korun dražší, je mi to úplně jedno. Ale auto potřebuji mít tady v pořádku. Takže to je tak k té závadě, co se mi stala s autem. No. A teď vám taky tady řeknu něco o tomhle okolí, co tady je, jo? Jako, kde se vlastně nacházím, že jo? Tak Úvaly to už jste viděli, že jo? To už bylo napsané jako, i s dnešním datumem. Ale tady tohle je rybník, co vidíte, jo? A kolem kterého se chodí do Penny, ještě je to tady hezká procházka, když pojedete někdy na návštěvu Úval, tak se sem podívejte, protože je to tady fakticky zajímavý. Tak tenhle ten rybník se jmenuje Fabrák. To je jako divný název, že jo? Fabrák. Jo. Fabrák z toho důvodu, protože jako takový oficiálnější název byl takzvaný Fabrický rybník. On totiž tenhle ten rybník patřil cukrovaru, který tady byl za první republiky a vlastně ještě před ní, jo, z Rakouska-Uherska, tak ten k ní patřil a je vytvořený uměle. Už jenom když se podíváte, v jaký je úrovni, jo, hladina rybníka, třeba potoku, jo, který protéká o dalo by se říct 10 metrů níže. Jo. Je to docela takový zajímavý, jak je to napájený. A
jak říkám, byl vytvořený uměle. My jako malí parkanti, jo, jsme sem chodili na tohle ten rybník bruslit a já jsem potom tady chytala ryby, když jsem byla v Českém rybářském svazu. Jo, to jsem chodila, když jsem byla na základní škole, tak jsem byla v Českém rybářském svazu. A právě že ten pán Grejcárek, a nevím, jestli je to shoda jmen, tak on býval po rybným. A on mě tady jednou chytil, já jsem s tím měla jednou incident, při mě tady chytil jako malý parchanta, když jsem tady s klukama Maslukovejma, s mýma kamarádama ze sousedství, jsem tady chytala ryby a velký problém byl v tom, že oni v žádném českém rybářském svazu nebyli. To znamená, že on mě sebral prut a odvedl mě tamhle dolů, tam měl, myslím, že se jmenoval pan Schisler, odvedl mě za ním a jako řekl, ať mi ten prut zlomí, jo, že jsem prostě chytala s pytlákama a že jsem jim dávala svoje červy. No, dobrý, tak to je takový incident. Samozřejmě, že mě pan Schisler žádný prut nezlomil, jo, jen se tomu zasmál, ale myslím si, že to potom říkal tátovi. Ale táta z toho taky nedělal žádnou nějakou aféru, protože jako malej kluk celá určitě pytlačil taky jako u nich ve řmanicích na potoce. No, tak to je takový jako nějaký historie k tomuhle tomu. Takže já se teďka vypravuju do Penny, jo, to je tamhle tím směrem. A pak se tady ještě zastavím a něco si řekneme dalšího. Teď hlavně ten nákup. Ale je to. Tak, nakoupeno. A teď se stavíme tamhle. Ale myslím si, že pro dnešek čistý vody už bylo dost. Takže se půjdeme podívat tamhle. Hele. Jo? Tamhle. Narezávou vodu. Sakra. Dobrý pivo, ale. Sem budu hodit. Nebyla by to Jarka Broky, aby k tomu pivu, jo? Neměla ještě něco. Já jsem si v Penny koupila tyhle ty matesy. V lahůdkách s cibulí. Protože na takovém nákupu, jo, i hlavně po něm, musí být Jarka velké dobře najezené. Dobrý. Přátelé, pokud vám chutná, tak jste na tom pořád dobře, jo. Poslouchejte. Já vám dám jednu radu. Takovou, berte to jako takovou radu od starý moudrý ženy, jo. Neseďte pořád na sociálních sítích a nekonzumujte ty zprávy, které se teď dějí jako z východu. Stačí, když si třeba sednete na hodinku, třeba večer, no, v rámci nějakých těch televizních novin, nebo to už je jedno, ale vyčlente si třeba nějaký čas, když se podíváte na tohleto aktuální dění, ale nemějte to zapnutý od rána do večera. Já jsem, jak jsem byla dneska doma, tak jsem se samozřejmě zapla komp, že jo? Zapal jsem si online CNN a tam prostě jsem, mě to jelo asi 2 hodiny a můžu vám říct, že mě to hlava třeštila, že jsem byla ráda, že jsem prostě vzala ruksak na záda a že jsem se šla vypravit tady se podívat, je krásný počasí dneska tady v Uvalech, věřím, že i u vás taky, a že jsem se vypravila prostě pěšky tady na ten nákup. Jo. Hele, ono to moc nepomáhá týhletý psychice, která je tady v současné době už takhle nakopnutá. Vemte si to, že jak mávnutím proutku jsme se vyléčili tady z této korokrize, jo, protože přešli jsme do nějaké další krize a ono, konzumace těch věmů, co se teď dějou, tak zaprvé nepomůžete. Nepomůžete těm lidem tam, nepomůžete taky sami sobě a tím myslím takový ty srdcervoucí keci, prostě co kolikrát jsou prostě na tom Facebooku a na dalších sociálních sítích. Jo. Hele, dělejte v této době fakticky něco smysluplného. I to pivo je smysluplný, že si zajdete na pivo, tak je to všechno pořádku. Nikdo vás za to nebude prostě peskovat. A nebo ho pošlete do háje, kdyby vás za to někdo peskoval. Ale dělejte něco smysluplného. Já jsem třeba pomohla tím způsobem, že jsem poslala zatím jenom litřík, ale nebude to jediný litřík, který pošlu na pomoc uprchlíkům na Ukrajinu. Respektive tady organizaci Člověk v tísni. A pošlu i další, protože vlastně de facto je to taková moje občanská povinnost tady nás, jo, aby jsme, já mluvit teď za všechny, jo, prostě aby jsme nějakým způsobem mohli pomoct. Jo.
A fakticky nějaký mindráky, který si teď lidi vylejvají na sociálních sítích, tak ti tomu opravdu nepomůžou. Hele, taková malá rada, pokud třeba nemůžete finančně pomoci, jako třeba má někdo větší platy, že jo, někdo má menší platy, tohle, tak třeba soboty, neděle jste doma, podívejte se na net, je určitě teď spoustu volných pracovních příležitostí, jo, jděte třeba o víkendu někam na brigádu a ty penízky pošlete a budete mít strašně dobrý pocit, jo. Prostě vydělejte si za ten víkend penízky a pošlete to na tu podporu. To je jediná věc, která teď je na vás a tímhle tím můžete hodně pomoci. Jo. Nemyslete si, že to jsou nějaký moje jako reklamní keci tady, jako nějaký takový. Ale já třeba budu posílat penízky, jo. U mě, jak říkám, nebyla to jednorázová částka, ale budu posílat penízky díky tomu, že mě vlastně chodí příjmy na YouTube. No. Tak. A ovšem vás taky budu informovat samozřejmě, že? Jako, čekám teď, jak se ta situace vyvine, jestli bude zapotřebí a jestli nebude zapotřebí víc, nebo třeba ještě nějaký větší podpory. To záleží na tom, jak teď lidi sem budou přicházet, jo. A hlavně, prosím vás pěkně, jako lidi, zachovejte se jako lidi. Nešiřte žádný tyhle ty desinformace. Nedělejte si z toho srandu, ta situace je vážná. A já teda jako můžu jenom říct, ačkoliv jsem říkal, že se jako na svém YouTube kanále nechci o tomhle tom vyjadřovat nějakým způsobem, tak smekám před ukrajinským lidem, před jejich obětavostí, jakým odhodláním bránějí svoji vlast. Z toho si vezmeme příklad. To je fakticky normálně, to jsem vlastně tady v našich zeměpisných jiřkách a naše generace tohleto vlastně ještě nezažila. Tak. A modleme se za to, bo věřme tomu, že se všechno v dobrém obrátí. Víc vám k tomu nemůžu říct. No, ještě jednu věc. Ptali se mě, nějaká paní se mě ptala, jestli jako teďko nezměním nějaký cestovatelský plány, když je tato krize, tak hele, sila určitě nebudu jezdit do žádných válečných zón, to jako v žádném případě ne. A cestovatelský plány, který mám naplánovaný, tak nezměním. V úvodu tohoto vlogu jsem to trošku nakousla. A vy se o tom dozvíte a už brzo. Tak užívejte krásnou neděli. Mějte se fajn. A čau, Cuval, Jarka Broky. Ahoj.